proč už nebudou reakce na tohle pána a ty obrázky toho žaludu? Já jsem viděl ten náhled, jak já říkám, ten Vortimer je takový Prostě co to je za náhleďák a hlavně to video je mnohem víc sledovaný než jakýkoliv jiný, který v té poslední době jako vyšlo. Já říkám, OK, to potřebuji vidět. Prej jsem tam zmíněnej nějak, ale nevím jak, takže to je první věc, na kterou se chci podívat. Já nevím vůbec, co to mám čekat. Každopádně uh, slyšel jsem, že Petrovi dneska vrátili monetizaci. Za prvý to znamená to, že jsem se já pletl, protože jsem měl za to, že to bylo za něco společného s válkou, což předpokládám, že by mu za asi čtyři dny nevrátili, takže v tom se minimálně v tom se omlouvám za co jsem řekl. Každopádně mě to připadá vtipný v tom kontrastu toho, že Petr napsal, jsme v prdeli a všude bylo pošli donate, uh, byl jsem youtuber a bla, bla, bla a byla to jako situace, která trvala doslova dva a půl dne, což mě připadalo jako takový vtipný dramatizování jako dvou dnů, jo, ale dobré, jdem, jdem, se podívat na tohle teda. Počkej, počkej, to ne. Proč mi to ten Petr dělá? Proč mi to ten, proč mi to ten Petr? Výborný titul, který dost lidí překvapil, dost překvapil level designem. Ty tam byly naplácený, tam byly naplácený asety random. Celá ta hra jsou naplácený random textury na sebe a je z toho skákačka, ty vole. Ten level design je, že dáš ukradený asety takhle no. jeden za druhým a vždycky ten další je o trošičku vejš, aby si skákal na... Prívo, ano Čet, přísa teda, přiznávám se, přiznávám se, to video už jsem viděl čtyřikrát cestou v autě dneska, abych si připravil celou reakci dopředu a měl jsem přesně super rousty a mohl jsem říkat, oh, přesně to jsem říkal, je to tak Čet, přiznávám se, fakt, fakt, já na všechny videa koukám předem, e, rozhodně tam není problém, že když jsem se koukal off stream na video, který bylo delší než pět minut, tak jsem u toho nevydržel, protože můj attention span mimo stream je zhruba tak 20 vteřin a já u žádného videa, víc jak pět minut jako nevydržím, takže ano, přiznávám se, přiznávám se, ano. Proč jsem zrovna pustil nahrávání? Proč <laughs> zrovna, zrovna pustil nahrávání? To je troll recenze, to je podle mě, mě troll recenze. Protože nejdám tam doufám ten můj uh, klip. Protože co tam může být za můj based klip? To je ten klip s tím Jim Progresem, co jsem tam řekl? Nebo na co jiného to je klip? Ne. Tak co tam je jiného? Já vůbec nevím, co by tam mohlo být jinýho. Pár lidí se mi ozvalo na Instagram, co se stalo mezi tebou a Claudem, bylo by to nějaký video, já rozumím. Čiže musíme být kreativní. Dej tam to vyjádření, nedej ho do title a pojmenuj to Vojtova dohoda s bývalým mistrem Hearthstoneu. <laughs> a dej tam vedle mě reálný žaludy, prostě stok Google image žaludů vedle mě. Ne jeho logo, jenom žaludy. Jestli se cítíš edgy, tak to můžeš samozřejmě pojmenovat klasicky, co se stalo mezi Vojtou a nejlepším českým hráčem Hardstone. Nebo proč už nebude reakce na tohoto pána, dá tam žaludy. Z toho, co jsem viděl, a mě to právě psali lidi hrozně moc na YouTube, kde je ten klip? Protože já jsem viděl ten klip z toho turnaje a já jsem ho nepustil na streamu a lidi mi právě psali do komentářů na YouTube, ty jsi mluvil o nějakém klipu, já vůbec nevím, co se tam stalo, co tam je za hrot, to jsi zvicucal z prstu, já nevím, co všechno. Myslím, že tohle. Ten na tebe? ano. Z jakého důvodu? Jak by to pak řeknu, klidně. Jo, tady jo, kde jakoby uh, Petr tam že nechtěl, aby na něj Vojta reagoval. A v moment, co jako Vojta se rozhodl jako smysluplně argumentovat, tak Petr začal hrozně couvat, jo, a jako v podstatě hnedka to jako splasklo, jo, ten jeho problém. Ale to, že předtím dostal jako uh, Lynch na Discordu, no to je jedno, já to pustím celý, já nevím, co tam Vojta všechno říkal, takže... A no proč ne teď? Protože to je mezi náma. No do prdele, ale jakoby já jsem nebyl na žádným Discord call, jak mi to můžeš říct, ne? Víš, My že ty vole Wartamer, víš, že jako ty vole Wartamer, jako prostě, když to je dva na jednoho, tak se nám posere ze všeho, to je by vole, pojďme to jako víš co, by pojďme dát dva V, 2 aspoň, nebo jedna V, Ne, problém, Dáme call. Můžeme dát call. Já se tě odlouvám, Ne, ne? pojď, já jenom jako prostě, ať to jako, jenom ať jsem součástí té konverzace, rozumíš mi? Samozřejmě. To je, jako to, to, je celý, to je jediný, co jako to, ať to můžeme probrat a můžeme se domluvit na úplně jako v pohodě nějakým kompromisu, že nebudeme ani jeden vydávat na sebe videa a tím pádem. Vortimer mu napsal, že si ho Jacob a Petr pozvali na Discord a řekl mu, řekli mu, ať s ním smaží všechna videa. Já, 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 já bych to chápal v moment, co bys nebyl jakoby reakční kanál, víš, je to připadá stejný, jako kdybych si já teďka začal stěžovat na to, že někdo udělá reakci na mě, víš, v moment, co jsi jako reakční kanál, který doslova rozebírá milion jiných lidí, po kterých ti v podstatě nic není, tak je docela pokritický moment, že ti jako vadí, že někdo rozebírá tebe, jo, a to neříkám jenom na Petra, to je úplně to samé, jako kdyby se to stalo mně, jo, prostě, čkej, jako legitimní požadavek, ale budeš působit jako No, já si myslím, že to je legitimní požadavek. Já si myslím, že to je legitimní požadavek v moment, co nejseš reakční kanál, který rozebírá kauzy v ostatních. Jo, v moment, co by, když si představím, že by to byl, já nevím, Pavel, nebo že by to byl někdo jiný, kdo, někdo jiný, kdo tady věci neřeší a řekl by Vojtovi, čau Vojto, nechci, aby vycházely na mě reakce, tak to, tak já, já to docela chápu. Herdin hovo, uh to nepřipomínejme ten kanál. No, ale prostě při, připomíná mi to, připomíná, připadá mi to prostě jako stupidní, no. Co se je, babčo, už jsme to vyřešili, děkuji, už, už všechno vím. No, dobrý, jdem, jdem to doposlouchat, já nechci přeskakovat, tady to jsme teda... Tady to můžeme mít úplně jako klidný, s tím nemám vůbec problém. Co si Tak máme to odvětý všechno, takže můžeme... To jsme slyšeli, dobré, takže jdeme... No, to je jaký možnost. Ale cokoliv, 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 stajle z toho, s tím, že to, s tím, že tam hoď ten talk, jak jsem o tom mluvil někde na začátku streamu, předevčírem nebo kdy, no. Tam vlastně to jako relativně hodně rychle schrnuju, s čím Petr přišel, na čem jsme se dohodli, je, že jako to... To jsem neviděl, nevím. Já jsem s tím v pohodě. Co s žaludem, pořešili jste to jinak? Oh, A yeah, je, yeah. Dobře, chat, hele, jakoby asi, abyste byli... Asi, abyste byli v obraze, asi, abyste byli v obraze, tak jako pojďme to... Tady, pojďme, pojďme to rovnou jako tady, rovnou dropnout, ať na to nemusíte konstantně ptát. A... Checkout přišel za, při, Checkout přišel za že už dává moc bulvární nadpisy a clickbaity a vlastně jako celkově nějaký jeho slabý momenty, rage a... A co tam bylo? Já nevím, co tam dával za video. Jsou tam pořád nebo jsou smazaný? Mí se asi pryč už, že jo? A podobně na YouTube a že potom samozřejmě, když to tam vidí 30, 40, 50 tisíc lidí, tak mu pak chodí do chatu a píšu mu tam že už se snaží přeorientovat kontentem na něco trošičku jako jináčí, jo? Takže už to logické jako Jo? A říkám, ten spider Ten Spiderman, jasný... no jo, ale ten spider Spiderman byl pravda. To nebyl žádný bulvár, to tak bylo. <laughs> to byl žádný bulvární nadpis, to doslova takhle bylo, <laughs> já to Ne, Petře, ale jakoby to není jako problém jenom Wartamera, tohle je jako prostě určitá deformace hodně editorů. Říkám, jakoby, jasně, vyšlo tady dost videí, které byly hodně jako Wartamerovské a hodně bulvární a dost možná jako přes čáru, ale jí máš taky jako od Jacoba nebo od kohokoliv radšího půl roku zpátky vydaný video, kde seš ty s jsou na fotce a vyloženě titul toho videa je chodí. Čeklau tajně chodí za Agrelovo přítelkyní. <laughs> Kámo, mě, mě prostě, já, já, nevím, mě připadá vtipný, když si Petr stěžuje na bulvární titly, ale doslova tři týdny dozadu. I, i Vojta to sdílel u sebe na Instagramu. Vyšlo video, já a Medojec si společně honíme pod dekou nad, volen ně, něčím. Já nevím, jak se to jmenovalo. Prostě, co to bylo za video, ty vole? A to, to prostě vyšlo, to video. A já jsem na to koukal a říkám, pane bože. Tak za ně moc bulvární, co to je? Takhle vypadá Agrelus. A ah, tak to je zase dva roky starý, tam jako chápu to, ale tady to zase tak starý není, že jo. Tady to chápu, to je jako hodně starý video, ale dobře, no. Chodí, v, a chodí čeky s Vojtěchovou přítelky, já říkám, kam, já bych nikdy nedal mírku na náhled. Kdyby Voje viděl, že to Vortejmeru dělá k mu zlámu ruc, a pešil. Takže jako, no, takže hele, jako ty editoři prostě musíme jako mírnit, říkám, hele, já to chápu, tady zase ten rok prostě. Jo, smírně se, bulvární názvy, plus že jo, ty vole, jezdí z toho mám doslova už to je rok, co se to stalo a do to pořád mám v hlavě, ty vole. Je jako divokej, taky jsem měl jo, jako hodně jen. ostrý start a teďko se snažím to nějak jako uklidnit a trošku jako nějaký sebereflexe, jako já doufám, že na sobě makáš, aby si byl hlavně tady vnitřně v klidu, protože Jinak je pak jedno, že hajzetovi nebo mně řekneš, hele prosím nevydávejte reakce nebo to. Reakce na tohoto pána, včera jsem slyšel trochu něco jiného. Hele Boro, já jako eh, chápu... Já, já nevím co to je, já vůbec nevím co to je teďka. Já vůbec nevím co jsem tam řekl, teď se trošku bojím ty vole. Že asi třeba Vojta bude chtít být víc friendly nebo WarTamer, že jako se budou snažit vít asi nekonfliktní cestou, ale já upřímně nevidím jediného v tom, proč bych jako nějaký video nevydával jo, protože jenom kvůli tomu, že uh, Petr se teďka rozhodl jako odbočit od freshmenů na uh, válečný konflikt v Izraeli, tak jako teď mu vadí, že na něj lidi reagují, když doslova tři roky dělal úplně to samý, to jako, sorry, to mě nezajímá. Jo, jako kdyby Petr celou dobu, co streamuje, nereagoval na nikoho a teď by mu vadilo, že na někdo dělá reakce, neřeknu ani půjdu, ale tady to je čistě jako pokritické brečení, jo, takže to jako... Stejně ti lidi ti budou Uh, souhlasím souhlasil s tím hezkým klukem, co tam teďka byl, no. To je docela rozumný člověk, ty vole, kdo to je. To je nějaký streamer, ten je, to, je, to s tím souhlasím, no. <laughs> Protože prostě... Dokud ty budeš voje jak z divokých vajec na streamech a tohle to všechno, jak se to prostě bude dít a jenom se jako zavřeš do nějaký echokomory. komory. Ha, každopádně každý není... na úplně jednoduchým kompromisu, uh, úplně jednoduchým kompromisu, na Čekyho kanále, nebudou vycházet videa, kde bych já byl v titlu nebo na náhledovce a to samý bude u Timera. Že to dáme takhle, že může v tom videu třeba řekněme být, že když tady já budu dělat top 10 her a teď tam bude Spider-Man, tak já to videa řeknu <laughs> Spider-Man 2, tak to by v top 10 se Čeky rozhodně neměl, jo, ale nebude titlu prostě Čeky volec nám padá z budovy dvou věží v New Yorku, chápeš to? Mezi tím, co padá jako na... Jo, no, tak tady na ten kompromis já určitě přistupovat nebudu. No. Ať Petr na mě klidně vydá video, to mě nevadí. To, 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 může, já mu to schvaluju. Jacobé, jestli tady seš, jakože předpokládám, že seš, tak to máš dovolený ode mě. Klidně videj, co chceš. Nad ním je Spider-Man. Takže jsem se dohodl na tomhle s tom, ať se tady, jako, ať se tady, ať se, ať se neví, že to bude jako že to bude prostě jednoduše nejjednodušší. Takže prostě co se týče, co se týče jako keců tady na streamu nebo nějakých pošťuchování a vtípečků, to je v pohodě z obou stran, jestli tady vole Petr... Peče, hey bo... nechte mě poslouchat, sakra. Petr po bomby na mě na stream, já mu to velice rád prostě vrátím, nebo tady nějaký joky vždycky dáme, jo, to je v poho, ale ať to není jako centerpiece, těch reakčních videí, kde pak jako samozřejmě to vždycky nabere u některých trošku větší, obludnější rozměry v podobě těch views a potom jako... Jo, jo, dosovat tady z toho video, <laughs> tam ani nemusel být Petr v názvu, ani, ani jeho fotka má to nejvíc prostě z těch posledních. <laughs> Normanu a podobně. Takže tak. Že hej, jakoby, tohle to so, já mě, jakoby, hele, víš co, vzhledem k tomu, že učeky Čekyho Uh, Highset vs. versus Čeky další gala večer. Určitě ne, i když se mě snažili jako překecat, tak já do toho určitě nejdu. Jo. Ať, ať si Petr fajtí s kým chce, ale se mnou určitě ne. Pro mě, by, u něj prostě značná část jeho měsíčního příjmu pro celý tým jsou jeho YouTube kanály. U mě prostě jde primárně o to, aby to uživilo Wartamera, aby to uživilo Groupera, abyste se měli kde dívat na záznamy a kde se dívat na nějaký sestříjany momenty z intříček nebo z reakcí. A pro mě jinak 90% měsíčního obratu jsou tady doná tady Saby, spolupráce merch. A jo? Já na ten YouTube nelpím tolik a nestojí mi cokoliv tady prostě za drama s někým, kdo je součástí skvadu a vlastně jako proti Petrovi ani on proti mě nic jako nemáme v tom smyslu, že prostě hele, půjdeme na akci, půjdeme na turnaj, půjdeme na spolupráci. Mě nějak uniká, co se toho Petra, to já taky pořádně nevím. Ale včera mi Petr volal, ale nevím proč doteď. Já jsem byl v kině, takže jsem mu to típnul napsal jsem mu, jsem v kině, ale nezjistil jsem, co po mně chtěl, ale dokážu si to představit, co to asi bylo. Uděláme mrožka, uděláme. Jo, jestli fakt jako tohle je v poho, tak ať se tady nehrotíme, jo, měli jsme i to z toho. Takže, takže tak, čili tohle to jenom, kdybyste se na to ptali, nebo kdyby vás to zajímalo, tak tohle to jsme si jenom vyřešili dneska na kolu a máme, došli jsme k tady tomu závěru, Třeba jako nejlepší a... a Pojď báj, na Discord. Ne, něco... ne, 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 dofel na Discord. To nekonfliktního ve stylu. Jsme spolu na Renault turnaji, jsme spolu na Irl akci, jsme spolu na Madmon party, bych, tak tam to může jako v pohodě být. Takže tak. Psal jsem se Honzi a ten mi to řekl jasně. Kdo? přeně ty YouTube kanály negenerujou zisk, a tak to se vrátí, to <laughs> je kolková záležitost. Jo, ale on bojí tady, jak se jmenuje, nebo co, jak Před svaknutí na demonetizaci. I want problems, always! Uh, včera říkal, včera uh, říkal Petr, že jako člověk, co platí za jídlo 50 tisíc měsíčně, nepocítil zdražení potravin. Takže žádný zdražování potravin podle něho není, protože kupuje drahé věci, například maso. Hele, jestli utrácíš 50 tisíc za jídlo, tak je asi něco špatně. Protože já dosová, jako moje existence čerpá z voltu a tam nejsem schopný utratit více jak 15 měsíčně a to jsou přirážky z restaurací. To nevím, co jako jí. Jako jestli má každou večeři jako wagyu steaky nebo něco, to fakt nevím, ty vole. Nice. Tak, za 29, čus, své redík za Jak je to s tím žaludem, už to dořešili? Jo, já jsem to říkal 15 tisíc, ale nemáš třídla denně mám. Dva otazníky nemluvil o jídle za 50 tisíc, ale výplata za 50 tisíc. Či tak co mi co, co, to matláte dohromady? Včera čeky mě, mě, volal, že už ho os... že Vortejmer má... o příjmu, ne za jídlo. A máte nějaký klip nebo něco, ať se... Já nechci zase jako rozšířovat úplně p... Jo, to musíte mi posat klip, já vůbec nevím, o čem mluvíte. Včera vyprávěl, že všechno stojí stejně už pět let. Huh? a zbytečně bulvární náhledy a clickbaity na něj, kde se řeší věci, které nejsou jako 100% potvrzené, jako třeba nějaký hodluh sociálce, kde se k tomu sám přizná, respektuje to sám řekne. A že jako samozřejmě to způsobuje nějaký problém. Já říkám, hele, jako prostě tam historicky u tebe vycházely videa, který definitivně splňují přesně ta požadavky, protože jako, si je, jako je, tak jako kámo, který editor někdy prostě nebyl. Jo. Ptal se lidí, co mají 50 tisícovou mzdu, zda pocítili zdražení, to je celé. Okay. OK, dobře, rozumím. A či hrozně to matláte dohromady, jo? Potom zase budu vypadat jako ty, já, že mi tady píšete nesmysly, jo? A potřeboval byste poslat nějaký klipy. Jo, no, to vy, jako mně připadá, že, jste, že tři lidi napsali o stejné věci úplně jako splácaninu nesmyslnou. Vždycky balancujou na té hraně toho bulváru a zároveň ještě nějakého aspoň trošku respektu nebo reputace toho streamera, že jo? Takže to, že jsme se domluvili každopádně, že hele nejjednodušší cesta nulového odporu bude, že od teď, Nebudeme vydávat, nebo respektive naši editoři, nebudou vydávat videa, kde v titlu jsou naše palice a přímo naše jména. Jaké může být video, kde já někde během komentování nějakého Jankovýho videa nebo nějakých top 10 her nebo podobně, jo, uh, tak tam prostě řeknu něco na Čekyho, nebo tohle, co se nejbyl nebo tohle, co hrál Petr, to jsem viděl topkek moment nebude to prostě, nebude to hlavní dro a téma toho videa, to se mi bude u něj na kanále, já říkám, ale jestli jsi se s tím takhle happy, tak jako mě to nějak ne... Myslím si jako to. Ok, rozumím, no. Tu já to upřímně nechápu, dobré Boru, ale já... Tak to jsem zvědavý, to jsem zvědavý na ty komentáře, co tady pod tím videem budou. To si chci přečíst, jo. Jako by ti nemám už co víc vysvětlovat, páč to není požadavek znešený, to znešený mu. Ed Checkloud, co kdyby si vydával svoje videa teď ten měsíc na kanál? <laughs> Hele, týpeček, co tady jsi to napsal, se tady vole omluvil, že to byla stračka a dokonce dal saba, jo. Já mu to nemám za zlý, ale fakt to bylo hrozně stupidní, tyhle napad. <laughs> Tohle z toho prostě, to jsem si málem trhal vlasy z toho nápadu, to je jako. Ed Checkloud, co kdyby si vydával svoje videa, teď ten měsíc na kanál, někoho, kdo má monetizaci třeba HiZ nebo Gvojtovi a monetizaci těch videí by ti poslal, po měsíc bys vydával Mike k sobě a měl by si na měsíc vyřešený příjem. To je jako, to je, to, to je, to, to, je zajímavý, aha, aha, oho, aha, oho. Dobře, ale nejvíc jako absolutně komedi nebo komediální, nejvíc vtipný mně vlastně přijde to, je, když jsem mluvil třeba s Petrem nebo s Hajzetem, tak pro ně ty YouTube kanály jsou absolutně esenciální. To je prostě... On je monetizované video, to je konec světa GG, Alkan, no, nemůžu... To se, máme oh, okay, moment, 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 tohle jsem nikdy neřekl, jo? Já jsem nedostal demonetizaci, už ani nepamatuju, jo, Vojtas je schopný to videa a tak, že tam nejsou žlutý dolary, každopádně to, že to je jako esenciální příjem je určitě pravda, jo, to je pravda, ale jako žlutý dolary já prakticky na kanále nemám, takže to mě úplně jako netrápí, zní to jako ty, ale, možná trošku, ale nic takového jsem neřekl, ok, nic takového jsem neřekl, jo, já jako by... Teďka tady jsem týden, místo sedmi videí výjdou asi jenom čtyři, jenomže jsem tam nasypal tři Adély, takže příjmy jsou stejný, jako kdyby jich vyšlo sedm. <laughs> jo, prostě začal jsem s tím balancovat, <laughs> <laughs> takže je to úplně v Můžu volit nájem kámo a svůj motým, já jsem prostě Já tady sedím a kámo mě jakoby grouper i Wartamer dohromady tvoří asi 10% mýho měsíčního obratu o tom reálně, ať oni se jako uživějí a co co mi přistane zbytek, tak je jako super. Ale je opravdu jako tady prostě, pak se dívám na to, kolik videí... Já nemám, já nemám představu o tom, kolik uh, Vojta má z YouTube. Já vůbec nemám představu. Ale vím, kolik má Petr z YouTube a vím, kolik to je v porovnání se mnou. Takže Vojta by to možná... Takhle, jsem si jistý, že starit z toho, starit z toho YouTube kanálu u Vojty, tak půl mega, jako kdo má půl mega? Myslel jsem i s kanálem na hry. Če, vy máte, vy máte hrozně, vy máte hrozně úplně jako mimo představy o tomhle. Jo, to je stejný, jako když jsem se bavil uh, s Matým před půl rokem a zeptal jsem se ho, kolik si myslí, že mám měsíčně. A Maty mi řekl, že si myslí, že tak 40 tisíc. Jo, což jako nechci jako znít jako nějak namyšleně, ale to je jako úplně jako mimo představa, jo? A půl milionu je taky úplně mimo představa. To je, to je, prostě, to je super nesmysly. Ale hlavně mě, mě, bych, hrozně zajímalo, jako kde berete ty čísla tady ty, jako. jako nemám představu, kolik má Vojta tady z toho kanálu, ale jako dohromady kanál s hrama, kde v podstatě aktivně nic nevychází, plus tenhle určitě nedělá půl milionu, to ani hovno. Ze Twitche bys měl nějak tak, jako z čeho? Jako půl milionu z Twitche, nebo co? Jako myslíš ze sabu? Vojta s Twitchem měsíčně vytáhne tak 200k, Čet, vy opravdu střílíte od boku ty čísla, ty pičo, co to vele, je sakra. Co? Jako 200k jako za den třeba, nebo něco jako myslíš, nebo jako, jak jako 200k měsíčně. Čet, ten hype se bude rušit, přestaň to používat. Co? Jako já nechci se tomu smát, ale to opravdu ne. Jako z těch střel, co mu tam posílají. Teďka já jenom řeknu jenom to, co říkal Vojta, jo? Před asi rokem, kde to bylo míň, než to je teď kde říkal, že jako on má průměr, a to někde v nějakém videu to říkal, doufám, že to neřeknu špatně, že má průměr za stream tak 25 a 20. když to vynásobíš 30, tak ti nevíde 200. Jo, ale jako já nechci tady teoretizovat nad dvojitovýma příjmama, ale jako jenom říkám, že 200 je nesmysl určitě. Doslova 200 by měli, jenom když se čteš tobdoná, no, teď ne, asi. 600 za měsíc je pěkný. Dobrý, če, tady nebudu už jo, to by peníze, já jsem jenom chtěl zareagovat na to, že to jsou mimo čísla. Já díky tomu, že vlastně hrozně moc z vás tady má ty, uh, ty uh, saby, které už si platíte teďka sami, jo, a na, byla mi navýšená ta smlouva, tak teďka čistě čistě z uh, sabů, který si platíte vy a nejsou gifty, tak je to skoro 15 dolarů měsíčně. Jo, a to jsou jenom jako by saby. Byste měli, to je jako, to je čistě transparentní, to říkám jenom jako, to se dá vypočítat. Imagine, kolik bylo, by to bylo na Kiku? O, oh, hodně. Mně pořád chodí peníze z kikučet, Nevím, kdo z vás si tam nezrušil saby, ale chodí mi pořád tři, čtyři stovky měsíčně. <laughs> Jen tak. Prostě někdo to tam pořád má zaplacený, tak to když tak zrušte. Jo, choděj, mám pasivní příjem z kiku. Je pro tebe lepší Prime nebo normální SAP? Je pro mě lepší normální SAP, ale plaťte si Prime, protože pro vás to je levnější a vyplatí se vám to víc. Dokud jsou ty Prime Saby levnější, než je zdražej, protože se mají zdražovat, jo, teďka stojí 79 korun, tuším, tak máte v tom ještě Prime video a všechny tady z ty píčoviny, tak to je určitě jako výhodnější pro vás, jo. Takže jako. Já jsem takhle, já jsem vděčný za to, že ty lidi, že jako si platíte ty saby sami, protože oproti začátku 2022 jsem měl, jakoby, měl jsem přes tisíc sabů, ale placených jich bylo asi 150 a zbytek byl gifted. Jo, a teď jako placených je skoro 600 a zbytek nějakých prostě asi 100 nebo něco. Ne, 100, 180 je gifted a zbytek je placený a prime. Takže to je jako, to je insane prostě. Takže děkuji. Jo, to jsem jenom chtěl na, jako naznačit tu, vole, abyste mi přes a peněz má, to je jedno. Uh, o čem jsem mluvil předtím? A uh, jsem ztratil trošku nit. Vy jste tady dělali ty odhady, že jo, s těma příjmama? Jo, my jsme se bavili o tom, kolik má Vojta z toho kanálu. Jo, no, tak, tak není to půl milionu, nebo co jste to tady psali, jo? To. Jej, tam jebe prostě, ty vole, ten hajze, to už teď prostě i ten čeky. A že opravdu jako tam ten poměr je úplně jiná těma příjmama, že fakt jako tam to je strašně moc z toho YouTube, až to je pro ně opravdu jako zásadní platforma. Jo je, jo je. Pro mě, když jsem jakoby začal streamovat, nebo ještě to, dejme tomu 2.22, tak mi to vycházelo tak, že to, co jsem měl z Twitche, byl jakoby můj reálný příjem, nebo jak to mám říct? A to, co šlo z YouTube, šlo na eh, nájem, sociálku, zdravotní, víš to takový ty měsíční prostě pičoviny, co jsem musel platit. Ahoj, a teď tědku, se to spíš ahoj, jako otočilo, no, takže... Ale vždycky já to jako, asi vždycky podívám ty měsíční výpisy, a o ne? To je stoporová challenge. Aha. Jo, ale ty nezaměstnáváš 20 plus lidí. No, a to je můj problém, nebo je to jeho problém? Na Čekyho jsem dlouho koukal a pak mě začal názory. Myslím že si, že snědl všechnu moudrost světa, nedokáže si přiznat žádnou chybu, že něco neví a prostě jsem mi znusil, tak jsem čel sem. To jsi zpomohl. <laughs> tak, teď si přečtem komentáře. Člověk, který loni nevěděl, že Gimple končí maturitou, si teď hraje na streamera pro dospělé. Jak smíchu a určitě minimálně 50% diváků vnímá jako bizar, proto ho i sledují. Vortimer je opravdu pěkné informační video, dal si dohromady všechny možné střípky. E, jako jo, true. Je, je, pochopil jsem více než všechno z toho videa, takže cool. Týpeček, co v kuse rejpe do lidí a vydělává na tom, je naštvaný, že někdo dělá to stejný. Zajímavý. Doslova to bylo 90% jeho kontentu a najednou je ublížený, překvapený, že mu to lidi vrací. Pán v dluzích kvůli vlastní demenci a puberták s zabarvenou hlavou. Eh? To jsem já? Nebo o kom teď mluví? Já nemám na barvenou hlavu, ale. Je 22? Je to na mě, nebo to není na mě? Je? Ha, co jsem provedl já? Netuším, proč vůbec streamerzy toho pána furt obhajují. Hezky to řekla Iset. A to, že mu vadí ty náhledáky, tak je jen další výmluva. Uh, on si dokáže přiznat, barvu, uh, přiznat pravdu a říct ty slova, omlouvám se. Vy uh, třeba, jak říkal ty strance od cvičení, dostal strašný backlash od gym komunity, myslel, aby řekl, jo, jsem blbosti, tak to svedl na random vtipek s Donutem v tom celém videu a jak jsou všichni vlastně blbí a nepoznají jeho humor. To si musí přiznat, Jida uh, Ida se ti nezažaluje zajmé, no. <laughs> že je prostě bizar na Twitchi, každý den čeká, co za blouza se řekne a že jich říká, a ještě bude sledovat, že na reaguje, jak, jak, každý jiný bizar bez argumentů. Vy třeba u Sibizana, ten na ní natočí videa, kde poukazuje na x různých chyb, co dělá, on to schrne, ale za mě hejtí, je to koko ne... E, tady to je pravda, no, tady to je pravda, tady je ten poslední odstavec minimálně. Jo, kde by hodně se řešilo hlavně to s tím Jimem, kde já jsem viděl to si vysvětlo video, kde on to jako fakt dobře schrnul. A to říkám jako člověk, který s tím se neschodne na všem, ale jako tam to bylo fakt dobře schrnutý a bylo to tam netoxicky, že jo? A Petr na to řekl jenom... ne, to ne, ne, mě nezajímalo, to se hejtí, no. Ne, nevím, proč jsem, že to takhle pojíš. Ty jsi že Asmon Asmongold. Z exice vypadá jako bezdělák, a nás vychází z logického uvažování. Několik let můj hlavní zdroj příjmu bylo dělat drama videa na jiné lidi, vydělalo to miliony korun. Většinou reakce byly hodně negativní, takže předpokládám, že se těch lidí ani neptal. Ale bu. bu teď dělám pseudochytré politické videa, plus neka nekomentujte mě. Eee, no. Mě už ten Heiset fakt štve. Yes, Heiset. Heiset fakt štve. Vojta úplně normálně pochopil, v čem máčeky problém, podlozo přizpůsobil. Heiset. A zase jen zroustil, absolutně nerespektoval jeho názor. Chápu, že je trendy hejti Čeky, o tomto případě skutečně nevím, co udělal špatně a... On mě napsal třikrát jinak. Hieset, he hejset, hajset he a tady jsem zase hieset. A haj se vylásil, jen aby bylo zajímavý. Pro mě fakt kles a to nebylo ani nějak extra vysoko. OK. Však to vysvětl poměrně srozumitelně. Dělal tři roky recenze na lidi, co to taky asi tolik nechtěl. Dělal na tom, teď se najednou se mu to nelíbí. Vrátí peníze za ty tři roky, co vydělával na ponižování třeba vlčka Deny a td. se se, že i když se Petr zachová jako nejčí pokrytec, tak se stejně jdou lidi jako jízdu <laughs> dobrá. On si vlastně mohl tři roky reagoval na cokoliv, co se na internetu stalo. I když se to lidi nepřáli, ale jako se začal ukazovat, tak, uh, tak už to špatně ostatní zvěři že jsou zlí. Lilian Voss taky píčuje, jak chorá vráda, když ji někdo hejtí, ale ona může. Ne asi. Uh, jsi se streamuje hlavně kvůli tomu, že ho čekalo prosavil ne. Ano, samozřejmě. Ne, jako to je pravda. Čekal by se nevěděl, že asi existuje, ano, a, to je, a, tak to prostě je. ano. Se, je tu milion streamerů, o který jich nikdo neví, já jsem má dělat kvůli tomu, že dělal mora Čekimu. Jo, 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 je to pravda, je to pravda. To na tom není žádná lež, to je fakt. Neví, že se Gimpl zakončuje maturitou, nebo že je Česko rozděleno na kraje? Co? To se to ani nevím. <laughs> To je na mě teďka? A počkej, to je na mě hejt, moment. Když jsem posledně zmínil hřezeta pod videem, kde se schodoval s Klaudem a ještě někým, jak nakládali Davidovi od šu... uh, vůbec nevím teďka, o co jde. Když jsem posledně zmínil hřezeta pod videem, kde se schodoval s Klaudem a ještě někým, jak nakládali Davidovi šopolik a je vůbec nevím, o co jde, upřímně. Uvedl jsem, že Davidovi nemá co vyčítat, protože dělá stejný hovna vůbec, vůbec netuším, o co jde. Jeho reakce byla taková, že můj kolem přečetl, dodal, že nechápe, co lidi jako já tím myslí, takže tady sebe reflexe asi moc nebude. Co? Já to vůbec nechápu. Jak to potom asi působí, čekal 2.0. Ne, to je na mě, ale já vůbec nevím, o co jde. Nevím vůbec, o čem mluví. Uh, u většiny lidí nenajde sebe když o tom furt dokola, ale lidi se maximálně smění, nebo jen pár jedinců souhlasí, tak stejně, nebo jen pár jedinců souhlasí, jste tak lidi nezjistují, nevěří informace, nemají hodnoty, na kterých by pracovali. Můžete tam říct, co se říct, že to rozhodnutím a to je tak všechno. Já si nesažím hrát bez strany, tak jak se mi to zrovna hodí? OK, to chápu, proč tady, věci rozumím. Když se lidí to dělat a jak na internetu vrátí, máš to vyrostat lidi, jak čeká David, 9, to je tady až pro dalších. Nevím, co je tady s tím mířený, abych se k tomu nějak vyjádřil. Nevím vůbec, nepamatuju si. O Davidovi, o Čopalik, Adel jsem neslyšel tak půl roku, takže pro mě. Kurva, co je? To je máma. Máme je jde, mám práci, sakra. Pracovní směna teďka, kurva. Mám odpolední. E, nevím, nevím, o co jde. Nevím, o co jde. E, vyjádřil bych se k tomu nějak, ale vůbe, vůbec, vůbec netuším. No jo, tak jo, to je asi všechno. No, k tomu, hele, e, já nevím pořád, co mi, nevím pořád, co mi jako Petr chtěl, nebo proč mi volal. Jako můj tip je, že to bylo něco společného tady s tím Vojtou, vůbec nevím. Každopádně z mé strany jako platí to, co jsem, co jsem říkal vlastně u toho Vojty ve videu, jo, co tam dal ten WarTamer za klip. Jako nevím, nevím, ne, nevidím žádný důvod teďka z toho jako nějak ustupovat nebo to, takže kdyby Petr chtěl udělat video na mě, tak klidně může, jako jo, mě to nevadí. Já v tom nevidím žádný problém. čus, čus, dejte like, odběr, follow na Instagram. Ahoj.